Čus, vítam vás v dnešnom nového videjka. Dneska si zareagujeme na najstrašidelnejšie videá, ktoré nejsou pro strašpitli. Dobre, neviem moc česky. Nebudem to obkecávať, daj like, odber. Toto video bude rozdelené na 2 epizódy. Takže bez ďalších kecov ideme na to. Hned jako první se podíváme na 2 videa, které natočil jeden autor. Ten má totiž jako koníček jízdu na motorce, kdy všechny videa, které z toho natočí, dává na svůj TikTok účet. Na jeho účtu, Kamo, to je celkom creepy tie kosti, čo tam boli. který má skoro 400 000 sledujících, se v poslední době objevily dost zvláštní videa. Na obou uvidíme, jak autor projíždí sám hustým lesem, když ale najednou si uvědomí, že to asi nebyl nejlepší nápad se tam vydat sám. V jeden okamžik se totiž dostal k místu, kterému bylo zataraseno spadlým stromem a uslyšel něco, co by nikdo o samotě opravdu slyšet nechtěl. Ve videu půjde především o audio, doporučuji tedy poslouchat pozorně. This is where most people would turn around. If you turn around, you never get to see what's on the other side. That's where all the gold is waiting over there. Could be missing out what's on the other side. Tak to bolo creepy celkom, ja by som sa dokladil. Ale proste nechápem ľudí, ktorí idú sami, aby som sám nešiel. A prepáčte za tú kvalitu hroznú, moja webkamera nie je dobrá, lebo mám webkameru na notebooku a tá nie je dobrá, kvalitná. Hello? No tak to je creepy. Fuck. Ty kokos. Po nějaké chvíli si autor začal uvědomovat, že něco není v pořádku. Jakmile totiž zastavil, tak jsme mohli slyšet, jako kdyby někdo na něj mluvil a v jednu chvíli dokonce řekl pomoc. V ten samý okamžik uslyšel, jak se větve lámou, jako kdyby někdo ze spoda šel k němu. To autorovi evidentně stačilo, otočil se a ujížděl pryč. Tohle a následující video mají mezi sebou časovou mezeru okolo 3 měsíců. V dalším videu se do toho samého lesa vydává pravděpodobně znovu a tentokrát dokáže natočit něco, co ho opravdu vyděsilo. I'm probably gonna turn around soon. Ako ja by som nešiel po takýto tme a takým lesom. Počkaj. On nemá tričko? No má tričko, ale s tenkým rukavom. Podľa toho je na to, že v lete zime. Ja by som nešiel v krátkom tričku do lesa. V lese býva zima, ale cením ľudí, ktorí sa neboja, ale zase nerad by som chodil do lesa už takto večer. Oh, there's 2 ways. Holy crap, dude, this trail goes on forever. It just got really quiet really fast. Piu. Pokud pomineme zvuk, To čo tam bolo?
které autor připisoval spíše rysovi, se dostane až ke konci videa, kdy už byla prakticky skoro tma a dokázal natočit něco, z čeho jde mraz po zádech. Jakmile se totiž autor otočil, tak dokázal natočit tuhle dost zvláštní postavu, která vystupuje z lesa, jako kdyby chtěla jít za autorem. Sám potom k videu napsal, že se nemohlo jednat o člověka. Je možné, že by to byl nějaký skinwalker, který tam žije celou dobu a v prvním videu na autora dokonce i mluvil. Co si myslíte? Jako další se podíváme na video, které bylo natočené na bezpečnostní kameru. Autor tohoto videa pracuje v jednom malém Som späť, že som sa mal napiť. obchodě s elektronikou. Jednou večer, kdy byl ze začátku stejný jako každý jiný, mu zavolal člověk, který procházel v noci okolo obchodu a všiml si, že se tam uvnitř něco pohybuje. Autor si hned uvědomil, že půjde o nějakého zloděje a ihned se tam vydal. Jakmile tam ale přišel, tak tam nikoho nejenže neviděl, ale neviděl žádné známky vloupání. Díky ale tomu, že autor má právě kameru se záznamem, tak se rozhodl podívat společně s jeho kolegou, co to vlastně ten člověk viděl. Jakmile se dostali na konkrétní čas, tak nedokázali uvěřit vlastním očím. Lá vem, ó. Tá vendo? Lá no cantinho, ó. Lá no cantinho, ó. Ty. Aí, ó. Tá vendo? To čo je? No tak to je creepy. Jesus da glória é uma pessoa. Tam sú dvaja. Daí, tá flutuando agora, tá flutuando. Foi. Mas não vem aqui não, pô. Meu Deus do céu. Cara, ele é muito grande, bicho. Ele vai sumir ali, ele vai sumir, ó. Presta atenção. Ó, ele some, né? V jeden okamžik jsme si mohli všimnout této dost zvláštní postavy, která se pohybuje po obchodě. Ani jeden z nich si nedokázal vysvětlit, co to vůbec je. Totiž už jen to, že to vypadá více jak nějaké prostěradlo než nějaká postava, autora dost vyděsila. Díky tomu záznamu si autor uvědomil, že se v obchodě asi něco děje. Co si myslíte, že to vůbec je? Budem potrebovať nový filter a máme aj brzdy, Ako fakt? rukavice, príľby, vaničky či sviečky, filtre a oleje SK. Nyní se podíváme na 2 videa, které jsou z jednoho čínského YouTube kanálu, který již delší dobu přidává dost zajímavé videa, které zde několikrát i byly. V těchto videích se jeden nejmenovaný autor vydává do opuštěného domu, ve kterém dokázal natočit tak zajímavé záběry, že hodně lidí přesvědčil v tom, že uvnitř tohoto domu se děje něco opravdu děsivého. Tam je to sa mi nelúbi. Čo je? Ty kokos, ale celkom creepy, ja som sa zľakol toho, jak tam niečo puklo v tom videu, som sa tak zľakol toho. Do keľu.
Ja som sa dosral, ale... Dúfam, že som to mohol povedať. Ja som to chcel zrovna trošku posunúť, lebo že sa zatiaľ nič nedialo, ale zrovna sa niečo stalo. Ale to vyzerá nejak čudne, kam to vyzerá, keby to bolo nejak upravené. Fuj. Fuj, tam je špinavo. Nie. Ja sa bojím, že niečo tam vyjde z tej sauny. Tak, myslel som si, že v tej sauny niečo bude, ale není. Jaký sklad. To mňa, alebo to videu? Toto neznášam, toto bol vždycky môj strach. No dobré, uvidíme sa v ďalšom videu. To bude pokračovanie tejto série. Takže urobíme part 2 z tohto videa, zostalo nám ešte 10 minút. To bude druhá časť. Jak sa vám video páčilo, daj like, odber a uvidíme sa v ďalšom nového videa.